Počkej, tak někdo to já mám vybitý mobil, sakra. Ne, smůla. Co to dělal, dáme pryč. A teď to bouchne. Ale všichni točí, jenom já jsem... No, to bouchne. Máš ty mobil vůbec? Jo, mám. Zapnu električestvo. Hele, SMS-ku to pošle, zavoláš si s tím. Tím to hasnu. A má to hranej spaj. Bereme ho. Teď to vidím, jak mi to potejde, tak začnu točit. Dobrý, ne? Já bych to možná už odpojil. Tak to je kruťárna, ale. Tak hodný kluk je rušatej. Nic to asi netvůj.